Je obrovský rozdíl mezi tím mít s někým jako tension a mezi tím si jenom s někým prostě nezávazně poflirtovat. Flirtovat můžete prostě s kýmkoliv. Lidi flirtují pořád prostě s kýmkoliv a reálně to nemusí absolutně nic znamenat. Flirtování může přijít prostě v jakoukoliv chvíli, potřebujete, uvolníte energii, nudíte se a jako reálně, když s někým flirtujete, tak to prostě nemusí nic znamenat, nemusí tam být žádný jako intent nějakého vztahu nebo čehokoliv jiného, prostě si jen tak flirtujete for fun. Ale když máte s někým tension, tak to je něco úplně jiného. To je prostě něco, co nemůžete popřít. To je úplně až taková jako telepatie. Prostě vy cítíte mezi váma a tím člověkem prostě nějaké takové pouto. A tahle věc je hot. Ale samozřejmě je to taky nebezpečné, protože tohle se neděje často. Takže když to s někým máte, tak je dost pravděpodobné, že vám ten člověk prostě uvízne v té hlavě. Co dělá, nebo jak je to vůbec možné, že prostě s někým máte takovou výměnu energií. Ale je to prostě hustý, když takhle někoho potkáte, tak prostě vy jako čtete jejich body language, to, jak mluví, máte stejné třeba vtipky, prostě fakt je tam taková jako mini telepatie. A proto je tak jednoduchý na toho člověka potom prostě myslet, protože se to neděje sakra často. Vy mi dejte vědět, jestli jste už někdy někoho takového potkali.